Výborně, šéf dupnul, skvělé, přípravka sportáků. Všechny tyto děti také začínaly tančit na některé ze základních škol. A nyní tančí přípravce sportáků a třeba je jednou uvidíme na tanečních soutěžích. Tak, jestli nám to tady také nádherně zahřáli, na jaké základní škole jste začínali tančit? Já se tak vezmu na mátku. Pet Academy School. Ano, u mě. Brácha pomůže? Antonína Červáka. Briana jazyků. Základní škola Emily Destinová. Fakultní základní škola Trávníčkova. Základní škola Antonína Červáka. Já myslím, že ze Roháčové. V Remísku. V Remísku. Základní škola Generála Jaroš. Základní škola Pet Academy School. V Remísku. Ještě někdo? Základní škola Pet Academy School. No a my uvidíme ještě dneska tancovat dvě děvčata právě z přípravky, protože nám ukážou, jak to vypadá v synchru. Ale nyní teda přípravka mají velikou pochvalu, myslím si, že pak už s paní Šlobou s tím budou souhlasit také, i pan Štel v porotě, kterému zašleme videozáznam. Děkujeme a můžeme odcházet do zákulisí. Ahoj přípravko!